Já bych strašně chtěla být jako normální, nudná, krásná žena, jako, ale prostě mi to nebylo dopřáno. Jako děti to mě velmi mrzí, no. Jako třeba musím říct, že to je další z jako aspektů. Já jsem vždycky říkala, to jsem říkala i jako gay, že bych vlastně chtěla děti porodit. Já se tak považuji, že jsem vlastně jako muž i žena, protože já jsem vlastně jako biologicky se narodila s nějakým mozkem a s nějakým tělem a vlastně je to jako ten konflikt a je to vlastně v oboje biologie. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Víte, já jsem si o ní vždycky myslela, že bude v učebnicích divadla, ale vůbec jsem nečekala, že tam bude jako první šéfka Národního divadla. A ona bude. Daniela Špinár, vítej. Ahoj. Tak my musíme přiznat, že jsme de facto spolužečky. Známe se velmi dlouho. Ty jsi ta mladší spolužečka, což je bohužel vidět, dobře. Ale a teď to bude taková trošinku pro mě zkouška. Já jsem, nechci říkat velmi tolerantní, ale jako jsem zvyklá na to mít kolem sebe homosexuály, transgender lidi velmi mě zajímají, ale tebe jsem poznala v době, kdy jsi byla kluk. Musím říct, že jsem se našeho setkání trošičku bála, abych se nepletla. Víš, ta čeština je na tohleto. To se nemusíš bát, prostě tak jako ono se to děje pravidelně a právě nejdůležitější, aby hlavně lidi byli uvolnění. A já si myslím, že jako člověk tohleto řeší v nějakém stádiu, kdy vlastně sám přechází na ten rod, ale teďka už třeba po nějakých několika měsících musím říct, že mi vlastně to nevadí, že se lidi pletou. V čem já mám trošinku ještě problém, protože viděla jsem jeden rozhovor s tebou, kde jsi mluvila o tom, že je divný, abychom o tobě v minulosti mluvili jako o klukovi. Takhle, ono to je divný a není to divný. Ono spíš jako teďka ta transkomunita se snaží jako nastavovat nějaký parametry, aby jak by si přáli, aby s nima média mluvila. Samozřejmě, že ono to pro někoho zní nelogicky, ale já jsem vlastně slyšela takový úplně skvělý argument, že vlastně o gay muži taky neřeknete, že před coming outem byl heterosexuál. Že vlastně něčím, že něčím vlastně je to jenom, jenže samozřejmě ten koncept genderu, muž a žena je tak silný a je tak strašně jako vizuální a tak strašně společensky zakořeněný, že je to potom těžký. Ale jakoby já vlastně vidím, že média se stále pletou, pořád si jakoby s tím trošku hrajou, dělají si, co chtějí. A já si myslím, že je nejdůležitější, aby to bylo nějak srozumitelné. Hele, předem se omlouvám, kdybych náhodou k tomu sklouzla. Velmi jsem, a prakticky vždycky jsem velmi obdivovala tvoji režii. A ty jsi byla velmi úspěšná, jsi velmi úspěšná režisérka. Máš za sebou asi 60 velkých inscenací. Dobře, tak to je jedna věc. Pak jsi přišla do Národního divadla a promiň, přišla jsi tam jako ředitel. Během té doby se z tebe stala ředitelka. Úplně na konci vlastně až no, toho období. To znamená první žena ve vedení Národního divadla. Vážení, a my tady máme. Jaký to je? Jaký to bylo? Být první ženská takhle? Jako takhle, já bych to ještě uvedla na pravou míru, protože spousta lidí má problém s tím, že jakoby se já označuju za ženu. Já vlastně bych řekla, že jsem transžena. A že budu celoživotně transžena, že vlastně to je jakoby nějaká moje definice. Já se vlastně nikdy nedostanu úplně jako do té sféry žena, protože prostě já možná můžu společensky se dostat do nějakého modelu, kdy už lidi se mnou budou fungovat jako, že jsem žena, ale vlastně jako nikdy nebudu žena. Já nechci ženám brát vlastně jako jejich ženskost a jejich vlastně jako biologii a všechno. Takže jako já bych řekla, že jsem první transžena a možná, že jsem třeba i poslední transžena, protože to je ještě výjimečnější. No a teď jsme teda... Teď jsme to zamotali. Ale takhle jo, já jsem doteďka jsem si teda myslela, že v okamžiku, kdy zjistím, že můj mozek je ženský, moje tělo je mužský a jakmile jdu do tranzice, tak se pokouším, aby ze mě byla žena jakoby celá. Dokonce znám nějaký vlastně transženy, který by nikdy nešly takhle na obraz, protože nechtějí říct veřejnosti, já jsem transžena, což teda to by se vůbec nemůže podařit, jako
Ale jsem ráda, že tu tranzici prožíváš takhle vlastně veřejně, protože je důležitý tu cestu vidět pro nás ostatní, abychom věděli, o co se jedná. Ale takže ty nechceš být jako ve finále? Já bych si strašně přála být ženou. No. Já bych si strašně přála se znova narodit jako a všechno to absolvovat znova, ale bohužel to nejde a vlastně jako člověk musí trošku být v realitě. Já se snažím o to teďka, jsem teďka v takovém té mezifázi, jsem rok na hormonech, takže já teďka jako jsem tak přesně někde mezi. A snažím se samozřejmě dostat se do fáze, kdy člověk na ulici, který mě potká, tak si bude myslet, že jsem žena. Ale já samozřejmě jako biologicky, fyzicky žena nebudu nikdy, protože ty hormony můžou leco změnit. Já se můžu i snažit o to, abych nakonec absolvovala operaci, změny pohlaví, ale jakoby stejně vlastně ta funkčnost nebude taková, jako kdybych měla opravdovou vagínu ženskou. Jo? A vlastně to jsou ty dva koncepty, kde se teďka jako ta transkomunita malinko mele mezi sebou, že ta starší generace si myslí, že jsou transženy jenom v období, kdy prožívají tranzici a poté vlastně musí to finalizovat tou operací. Tam ještě oni opravdu podtrhují musí, že oni mají pocit, že to jakoby je nutnost k tomu, aby opravdu člověk vlastně přestal být takzvaně úchylem a stal se jakoby tím druhým pohlavím. A ten druhý koncept je o tom, že, který teda uznávám já, je, že vlastně já budu celoživotně trans, protože prostě to je moje diagnoza, je nás hrozně málo a vlastně já se budu celoživotně potýkat se svojí minulostí, se svým životem, který vlastně i tak byl nádherný, ačkoliv jsem tam byla v té disproporci. A já si myslím, že já mám dojít jako jenom do toho stádia, abych byla jako spokojená a sladěná s tím s psychika versus tělo. A jelikož jsem pochopila, že ani jakoby sexuálně není problém, jakoby už teďka jenom v tomhle stavu být, tak jako já vlastně se do té operace zase tak nehrnu, což je pro tu druhou skupinu kacířský. Jo? Ale pro nás taky ostatní. Musím jakoby říct, že to je vlastně tohle zmatení úplně jazyku. Ono totiž víc co, ono jde o to, že trans lidi prostě jako se narodí s disproporcí. Máš prostě mozek nastavený jinak a tělo máš taky jinak. Rozumím. A vlastně teďka ty se musíš jako dostat do nějaké stavu, abys mohla fungovat. Jo? Ale jakoby, myslím si, že utopie si myslet, že prostě země bude žena, jak se říká cis žena, jo? Že jako já se ráda zařadím do společnosti, abych, jako, abych nebudila nějaké pohoršení, aby lidi jako si nemysleli, že jsem nějaký mezifreak nebo něco. Ale jako myslím si, že jako já mám právo si teďka jako s tím tělem udělat cokoliv, protože vlastně jako když mě někdo nutí do operace, do dost drastické operace, která vlastně taky se nemusí povíst, já můžu mít celoživotní komplikace a vlastně stejně si nikdy mezi ty normální ženy, který jako jsou přitahovaný jako normálními muži, se nedostanu. To je prostě utopie, to se prostě nestane. A proto taky, když vidím ty starší generace těch transžen, tak mám pocit, že jsou trošku zahořklí, že si mysleli, že vlastně tím jakoby se otevře ten ráj, a vlastně on se jakoby úplně neodevřel. A taky znám samozřejmě spousta transžen, který mají s tím veliký problémy doteďka. Například hloubka vagíny 3 cm, to je asi dost na nic, že jo, bych řekla. Takže ale tak, může si to někomu hodit, ale nevím, řekla bych, že ne úplně. Moc takových mužů není, ano, to právě, je pravda. Jakoby myslím si, že třeba i když jako se potýkáš s tou minulostí a jako třeba jako řekněme, že máš nějaký jako něco s nějakým mužem, tak pak mu to stejně musíš říct. Jako nějak mu to musíš říct. No musíš, protože jako dřív nebo později, pokud jako se tam jakoby namotá nějaká už jako chemie mezi váma, tak jako on má právo to vědět a já si myslím, že většina mužů spíš jako od toho uteče. Takže vlastně něčím, já jsem teďka jakoby ve stavu, že já vlastně bych ráda vagínu, ale prostě jako ono to úplně jako za mě nejde, nebo nechci riskovat. Jako z nějaký zdravotní komplikace. Aha. A proto vlastně já si ten život musím uspůsobit tak, abych jako já v tom byla spokojená, abych se dostala na nějaký level, kde budu moct fungovat ze společností a zároveň sama se sebou. A prostě vždycky to bude nějaký handicap, jo? Protože prostě je to něco, s čím člověk musí bojovat. Je taky možná dlouho trvá, než si to uvědomí a než si to vlastně zpracuje, než jako dostane odvahu vlastně s tím jít ven. A pak musí postupovat ty kroky, aby se někam dostal. Pro mě je to jakoby
já jsem konečně odhodila masku, abych jakoby nasazovala novou a to se mi fakt nechce teda. Já tomu rozumím, jenom víš, jakoby... Je to, já víš, že to je strašně... Cis, ano, my jsme cis, teda ty seš cis, já co mám i mozek, jsi normální žena, jsi všude, já jsem trans žena. A jsem cis, jo, jenom abyste věděli. Hele, takže my nudné cis... Počkej. Ne, vy jste úžasný cis, jo, děkujem, jako to je něco, co je samozřejmě, já bych hrozně chtěla, ale jakoby, jenom jako je potřeba pochopit, že jako když nás společnost nutí do toho, aby jsme jako zmizeli ze světa, abychom prostě na sobě nechali jako udělat ty operace a tak dále, že je to vlastně něco, co jako třeba já se s tím jakoby nestotožňuju a že mě jakoby do toho nikdo nemůže nutit. Já chci mluvit o tobě, ale teď si musím ještě malinkou odbočku k těmhle těm obecnostem. Ano, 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 ano. Protože dejme tomu, že cis společnost, můžu to takhle vyslovovat. Asi jo, jako že... někoho to irituje, ten výraz, aha, ale jako by to takový, že vlastně říkáš trans a cis. Jo. Jo, že to jsou vlastně no já ty... právě, my vlastně asi v tom asi máme trošinku nepořádek, když to řeknu slušně, protože jednak teď se nám objevili nebinární lidé, objevilo se nám tady dalších, já nevím, kolik 70 pohlaví a vlastně už je to takovej zmatek, že my vlastně fakt vlastně nevíme, jak s tím pracovat. Do toho jsou tady transgender sportovkyně především, který chtějí sportovat společně s cis ženama, ale doprčit to tělo rostlo trošinku v jiném hormonálním prostředí, ano, takže jako to tělo má malinko výhody třeba na určitý sporty. Jo. Možná jsou i zase jiný, jako i když... Zároveň je to handicap, že? Záleží, jaký sport to je. Jo, potom jsme třeba teďka nedávno v médiích proběhla zpráva o tom, jak vlastně transgender žena, která se nenechala odoperovat, byla v nějaký věznici, kde oplodnila 3 vězenkyně. A myslím si, že prostě cis společnost je teďka jako z tohohle zmatená a potřebujeme mít jako jasno, jsi žena nebo muž, jako tak se rozhodni. Jo? A ty mi v tom děláš ale opravdu. Hele, jako já bych se strašně rozhodla, jenomže ono to jako nejde. Já prostě jako mám jako penis. Co jako dělat, jo? Tak musíte pochopit, musíte mít pro mě pochopení. Já mám prostě penis a mám funkční penis mimo jiné. No. A mimo jiné transporno je třetí nejsledovanější porno na všech pornostránkách. Jako, abych jenom řekla, že jakoby ono to není jako handicap pro určitý věci. Jako jenom samozřejmě, jako někdo má silnou dysforii s tím tělem a řeší to a chce to odstranit. No. Někdo spíš chce... třeba udělat spíš jako nějakou jako společenský coming out, že třeba někdo víc potřebuje jako vyžít jako žena, jo? A jako, hele, já ti řeknu takhle, po pořádku, že jste odevřela strašnou spoustu témat, jo? Já jenom jako chci říct, že nebinární lidi je poměrně jako nový koncept a vlastně nikdo ještě pořádně neví, kam se to dostane. Mm-hmm. Já sama jsem trochu taky z toho zmatená, abych se přiznala. Já jsem mluvila s několika nebinárníma lidma a moc mi nedokázali vysvětlit, co to vlastně je. Možná, že oni sami jakoby hledají, co to je. Jestli to je životní styl, nebo jestli to opravdu nějaký jako třetí pohlaví, nevím. Ale za mě jako jsou 2 pohlaví, žena, muž. Jsou samozřejmě v nějaký drobný výjimky, jako intersex lidi a tak dále. To jsou ale jednotky. Jo? To není vůbec jako, tak podstatný. Jako, jsou to spíš jako výjimky z pravidla. Takže jako já s tím tu myšlenku, že jsou ženy a muži. Ale pak tady jsou ještě trans lidi, což jsou lidi s tou disproporcí. A vlastně oni se snaží dostat se do toho druhého pohlaví. Ale vždycky to bude jenom... jako nějaká snaha, která se někde zastaví na té cestě. Někomu se to podaří úplně totálně, někomu míň, jako někdo zůstane mezi. A vlastně my bychom jako neměli jako společnost podle mě tlačit na ty lidi, jako buďte žena nebo muž, protože my jsme prostě trans lidi. No, a to je prostě diagnóza. A jak řešit třeba ten kriminál nebo nemocnici třeba? Já jsem třeba měla zkušenost, že jsem byla v rámci té tranzice teďka v nemocnici, což jsem právě si říkala, jak to dopadne. No. A dopadlo to tak, že oni mě prostě umístili na samostatný letakou. Protože nevěděli, kam mě mají dát. A já to chápu, protože ono, zase já jsem se slyšela třeba jakoby případy, kdy jako v nějaký nemocnici transžena, která byla možná ve stádu jako jsem já, si přála být v pokoji s ženami, oni jí řekli v žádném případě, vy jste muž ještě úředně, takže půjdete do pokoje s mužem a byla znásilněná. Jo? A vlastně to jsou jakoby, jsou nějaký situace, které jsou extrémní, bohužel ta společnost vlastně vytahuje jenom ty strašáky. Jo, vlastně jedna plavkyně způsobila na světě jako revoluci.
jsme z toho zmatený jako společnost, ano, chápu, jasný. Chápu. Jako u toho sportu je to těžký, protože ten sport je... já třeba sport moc nesleduju a moc ho neprožívám, takže jako já třeba mám... To my ženy neděláme, já máš pravdu. Já mám pocit, že sport není obecně fair. Jo, že třeba jakoby, jak to, že černoši běhají líp než běloši. Mají mít černoši s vlastní kategorii, jo, nevím. Já si jako mám pocit, trošku takový jako revolučnější názor, že když ta žena absolvuje všechny ty procedury a dostane se i hormonálně někam, kde ta společnost uzná, ano, vy jste žena, dostaneš templ, pak si myslím, že by měla soutěžit. Ale chápu, že třeba u té plavkyně, ona jako vlastně, tam byl jediný problém, že ona byla, ona je strašně veliká, že je prostě vysoká, takže ona prostě uplave to rychleji čistě, protože je veliká. Je to složitý téma, ale jako myslím si, že vlastně teďka je ta společnost nějak hrozně rozvibrovaná, tím mladí to berou jako takovou módu zvláštní, že vlastně to je jak emo, když jsme byli my. Ano. A že jakoby to trošku jako té transkomunitě neprospívá. Já jsem tak ráda, že to říkáš, protože jako nám cis už začíná připadat, že jako jsme nejnudnější a vlastně máme navržení, že to jako není trans nebo aspoň ne, jako fluidní, tak je úplně ne, mimo. Ne, vůbec ne, a právě jako já bych strašně chtěla být jako normální, nudná, krásná žena, jako, ale prostě mi to nebylo dopřáno a možná, že to je proto, že ty trans obecně tak jako lidi, že to tak jako je takový nepochopitelný a že to je hrozně jako zajímavý, že to je takový jako exotický a proto vlastně na to lidi koukají, že vem si to, že my, nás je třeba 1 až 2 promile ve společnosti, faktže fakt tak hrozně... Tak a to jste hodně hrozně, vidět. Ale je nás hrozně málo, jo. Ale je pravda, že je to teďka nějaká móda, která prostě jako buď se změní v něco jiného a já jsem taky proto, aby ty, jako aby do 18 let měl ten teenager jako možnost dělat chyby, ale vlastně, aby jako se nezasahovalo do ničeho. A od té 18, aby když se ten člověk je jistý, že prostě to tak má, aby ta společnost mu to umožnila. Jako, ta, jako největší vlastně strašák pro společnost jsou ty dětské tranzice, jo? Nebo ty jako ty, to podávání hormonů dětem a tak dále. Jenže on to je komplikovanější, protože každá individualita má úplně jiný jako přístup, úplně jiný psychický rozložení, potřebuje úplně něco jiného a je potřeba, vyžaduje to vlastně jako individuální přístup. Předpokládám, protože znám tvoje režie, které jsou velmi vymyšlené, velmi domyšlené a že tam jsou velké rešerže a velký studium, že jsi udělala studium i na tuhle tu situaci. Asi budeš znát i historie jako transgendru, ne? Proč teďka třeba je víc vidět? Je to skutečně tak, že je víc lidí, anebo mají větší odvahu? Jako ta společnost se rozhodně uvolňuje i díky informacím, internetu a tak dále. Vem si, že to, co teďka se řeší s trans komunitou, se řešilo před 20 lety s gay komunitou. Ano, ano. Jo? A vlastně teďka už jako žádný gay nikoho moc nevzruší. To je, jo? Jako je to už prostě všude a je to v pořádku. A vlastně já si myslím, že ten nárůst teďka v té teenage populaci je opravdu, že to je nějaká zvláštní móda, s ničím se nedefinovat a vlastně největší narůst je u žen, respektive jako u trans mužů, jako když to teďka popojmenuju, že ty ženy chtějí být jako muži, nebo respektive ty dívky, možná proto, že nějak jako špatně snášejí pubertu a taky ženy, že jo, jsou často objekty. Jo. Ženy prostě musí projít v životě spoustu nástrah a jako to třeba těm mladým holkám, který ještě jako jsou pod vlivem nějaký emancipačních hnutí, feminismus a tak dále, tak prostě chtějí být ty tvrdí muži, ale ono dost často se stane, že to potom překlopí na zpátek. Dobře, tak u tebe víme, že se to nepřeklopí na zpátek. Asi už ne. Ale ta operace je to vlastně ještě v tuhle chvíli jako nejseš úplně rozhodnutá, ne? Protože... Já ti to řeknu takhle, já prostě mám ještě nějaký roky na rozmyšlenou, protože jako já bych chtěla minimálně 3 roky brát hormony, než vůbec se rozhodnu. Už jenom třeba během toho roku, co jsem jako prošla různýma stádiama, tak jsem měla různý výkyvy v tom, jestli něco chci nebo nechci. Taky, že jo, já denodenně
komunikuju s lidma, mám nějaký interakce, situace, takže já potom zjišťuju vlastně jako i díky tomu vlastně se posouvám dál, že jo. Takže já si teďka tříbím názor, zjišťuju, kam patřím, jak na mě lidi reagujou, je to vlastně jakoby cesta. A já teďka jsem jako ve stádiu, že ten penis není to hlavní, co já řeším. Já prostě řeším hlavně to, abych byla jako spokojená s tím, že nějakým způsobem zapadám ve společnosti při normálním každodenním styku. Protože konec konců, to, co mám mezi nohama, je mezi mnou a mým partnerem v posteli. To nikoho nemusí zajímat, protože chodíme naštěstí oblečení. Tak jo, jasně, akorát tvojí tranzici sleduje celý národ, takže jakoby... Ano, ano, bohužel, jo, jakoby, jo, je to bohužel... Ale neměla jsi jinou možnost. Neměla jsem asi jinou možnost, mohla jsem se úplně jako schovat někam do lesa na 3-4 roky, no. Ale to jsem nechtěla. Já si taky jako myslím, že je právě potřeba o tom mluvit z toho důvodu, že já jsem jako v dětství a v dospívání takový vzor neměla a vlastně moje vzory trans žen byly většinou jako z nějakých Almodovarových filmů prostě... Děvky pod mostem vydělávající se na prsa. Jo. Mm-hmm. A vlastně ono do jistý míry tohle stigma furt trošku platí. Jako furt to tady je. A je tady už pár zajímavých, i ve světě, zajímavých trans lidí, kteří vlastně najednou ukazují, jako ne, my jsme jako úplně stejně širokospektrální společnost, vlastně i v tom malém měřítku, jako je ta společnost celková. Takže jako od inteligentních pohloupí, od krásných povošklivý, prostě a tak dále, tak dále. Prostě jako celá paleta tam je. Jo, rozumím. Já teď, když jsi mluvila o dětství, tak vím o tobě, že jsi vyrůstala ve velmi vlastně náboženské rodině, že jste byli silně věřící. No tak asi jsou překvapení, víš? Jako takhle můj tatínek už bohužel nežije, ale mě by fakt zajímala jeho reakce, protože jako už jenom to, že jsem byla vyoutovaný gay, moc dobře nenesl, ale na druhou stranu zase nemůžu říct, že by mě nějak zatracoval. On prostě jenom tomu nerozuměl, nějak se s ním snažil vyrovnat, tohle asi by byla pro něho ještě jako větší darda. Moje máma je velmi tolerantní, liberální člověk, vždycky byla, takový až jako rebel v té církvi, takže ona to vzala velmi dobře a teďka se strašně snaží, ještě furt teda dělá chyby v tom genderování, ale myslím si, že už to zvládá dobře a jako asi se to jako nějakým způsobem prožívá, taky měla období, kdy to možná trošku řešila, jestli třeba za to trošku nemůže, nebo víš, jestli se jako nestalo něco, co tomu přispělo. Ale opravdu myslím, že v tom nemůžeme mít čistý svědomí, protože jako nějak ty věci se shodly na tom, že to všechno jako se děje v tom břiše, při tom těhotenství a tam jako není možnost nějak ovlivnit. Takovýhle štěstí máš. Mám, no. To je ohromné štěstí, protože to teda, promiň, ale mám dojem, já vím, že to je zobecňování, ale že právě pro lidi z nábožensky založených a případně z nějaký jako silný církve, tak musí být tohleto o hodně těžší než pro ostatní. Jako taky ta církev už se taky posunula hodně tehdy, že v 80. letech, 90. letech to bylo ještě velmi konzervativní, teď už to takový liberálnější celý. Ale jako to, já si spíš myslím, že mi to obecně vzalo nějakou svobodu v nějaké jako sexualitě. Já jsem obecně hrozně trpěla tím, že jsem měla pocit, že jakoby všechno, co je fyzický, všechno, co souvisí s pohlavím, je vlastně do jisté míry jako nečistý. Špinavý, no. A vlastně ta shame, ta hanba se prolíná vlastně celým mým životem. A já vlastně teďka konečně jakoby se necítím jako být v té hambě. A to je krásný pocit, ale trvalo to 43 let. Teď si dovolím ale velmi intimní otázku. Věříš? Já si myslím, že takhle, je to velice komplikovaný, protože já jsem vlastně dlouho utíkala od té církve. Já jsem vlastně zmizela z té církve, abych vlastně vůbec zjistila, kdo jsem, co chci. To mělo různý peripetie a vlastně tím pádem jsem trošku se musela od toho Boha odklonit, abych se potom k němu vlastně vrátila. Já vlastně doteďka používám takové jako věci typu nějaká jako modlitba, jo? Ale to si myslím, že je jakoby termín, který by možná jako řekl, že používá kdokoliv. To je takový tom zacílení, nějaký myšlenek, nějaký poděkování, možná vesmíru, osudu, přírodě, cokoliv. A jinak teda jako nejsem absolutně praktikující, nechodím do žádného shromáždění, žádného sboru, nepatřím k žádné církvi.
je strašně důležitý, aby lidi pochopili, že to není jako výstřednost, že to není něco, co já bych jako udělala pro to, aby můj život byl zajímavější. Já jsem konec konců to ani nemusela dělat. Já naopak jsem si to spíš jako pohoršila. Ale vlastně to je nutnost, kterou člověk musí udělat, pokud dojde v tom mozku k tomu prozření. Že jako vlastně já jsem celý život byla v takovém jako rozvostřeném módu. Já jsem vlastně furt jakoby nechápala, co se se mnou děje, nevěděla jsem, kam patřím. Pak jsem teda jakoby zalezla do té gay komunity, tam jsem si říkala, OK, tak to asi je ono. Promiň, ale to můžu já takhle zvenku posoudit, že jako velmi úspěšný, velmi krásný, ono... do toho ještě velmi talentovaný, takže prostě ty kluci hotoví úplně. A i ty si v tom minulém čase, dovol mi říct, vypadal spokojeně. Já jsem tě považoval za velmi spokojenýho muže, mladýho. Já jsem jakoby utíkal do té práce. Já jsem byla ráda, že jsem měla ten fantazijní svět toho divadla, kde jsem si opravdu mohla jako naplno realizovat, ale řekla bych, že můj osobní život byl trošku víc pod dekou. Ty mě neznáš jakoby z prostředí kamarádů a tak dále. A tam jsem opravdu byla spíš taková jako zalezlá pozorovatelka za zdí. Jo. A nikdy jsem jako nebyla veselá, nikdy jsem jako nebyla spontánní, jenom jsem jako, ale neřekla bych, že jsem měla jako špatný život, jenom jsem byla rozvostřená. A vlastně teď, když se to jako najednou secvaklo a já jsem jako pochopila moji psychologii, moje pochody, vlastně proč jsem se tak chovala, proč mi tohle vadilo, proč jsem chodila s tímhle tím člověkem, jak to dopadlo, vlastně jsem i pochopila najednou roli. Svoje roli třeba v posteli, ve společnosti. Nebo jsem jako pochopila, nebo to se cvaklo. A v tu chvilku už člověk nemůže jinak, než vlastně jít tou cestou. A je to jako bolestivá cesta, protože vy musíte projít spoustu věcí jak v hlavě, jako peklíčka v hlavě a vypořádat se sama se sebou a pak vlastně vystoupit a vlastně jako reagovat na to, co se kolem vás děje. A to je jako občas těžký. Takže jako by rozhodně to není nějaká výstřednost, je to vlastně komplikace, ale je to taková nutnost, že vlastně člověk najde tu sílu do toho jít. Hodně příběhů transgender lidí je tak, jako že vlastně od dětství věděli, že nepatří do toho těla, hráli si nějaký role a tak dále. U tebe to zase ale až tak nebylo, ne? Jako, nebo... Já jsem vůbec jako v dětství neznala nějaký koncept, jako, že existoval nějaký transgender lidi vůbec. Jo? To já jsem jakoby se vnímala jako holčička. Já jsem furt nechápala, proč nemůžu být holčička. Pak jsem to postupně začala chápat a pak vlastně už jakoby ten zdravý rozum vám velí, no tak jako vypadám takhle, takže asi moje role je tohle a možná teda v příštím životě konečně se dočkám. Takhle, že jsi to jela přes racionalitu, prostě má to takhle bejt a tak ano, to bude. Ano, jako tohle jasně, jsem já. Jo. A vlastně zároveň jako člověk jako je šikanovaný, že jo, protože jako já jsem byla velice křehká, já jsem byla taková jako vykroucená prostě jako dívenka. Začala jsem chodit do školy a tam jsem pochopila, že jako musím změnit tu masku, jinak vlastně budu neustále v ataku lidí okolo mě. A takže vlastně jsem jakoby začala na sobě pracovat, ale jako jsem herečka, že s červeným diplomem zároveň, tak jsem prostě se naučila tu roli perfektně. Já jsem prostě na střední škole byla prostě v křiváku, prostě nejdrsnější týpek prostě v vokovaných botách. Tak jsi přišla na damu, suverénní týpek. Prostě. Já jsem přišla na damu a prostě a právě damu mě otevřela hodně v tom, že na damu jsem se ještě dostala jako vlastně jakože heterák, jo. A protože tam ty geje moc neberou, co si budeme, ty otevřený geje a na herectví. A pak jsem se v průběhu prváku vlastně vyautovala jako gay, takže jsem potom úplně změnila, jenže stejně, že jo, když jako studuješ herectví, tak furt máš nějaký masky, furt něco jako by hraješ, že jo, furt něco děláš. Takže já jsem vlastně perfektně sehrávala dlouho naučenou roli a pak jsem postupně, jak člověk je starší, zjišťovala, že já jsem někdo jiný uvnitř, já jsem úplně někdo jiný a najednou ten rozpor toho se zvětšuje a pak vlastně stačí jako výbuch granátem a ta voda se vyvalí a už to prostě je nekontrolovatelné. Dobře, tak my můžeme teďka jít ke stránce, kterou my ženy, že holky, poměrně dost dobře známe. Ty teda teďka do sebe cpeš nějaký blokátory hormonální a předpokládám, že nějaký estrogeny. Mm-hmm.
Tak povídej, jak to je jiný oproti tomu, teda takhle, ještě ti musím, než tě nechám mluvit říct, neskutečně jsi jemnější, jsi usměvavější, nevím, jestli to dělají ty hormony, ale jako přijde mi, že i tu pleť máš takovou pohyštější. Takže tohle to taky dělají hormony? Tak ten celkový stav je samozřejmě spíš to uvolnění, to, že jako vlastně najednou můžu žít tak, jak opravdu jsem stvořená, kdo jsem, jak se cítím. A i ta radost, úsměvy najednou, to je opravdu ten efekt toho štěstí. Jo. Ale jakoby jinak musím říct, že samozřejmě jako rozdíl mezi testosteronem a estrogenem je úplně neuvěřitelný. Já teďka jako můžu to srovnat, protože mám teďka vlastně v těle jako víceméně minimum testosteronu a vlastně všechno to je estrogen už teďka. No. A je to ta rozhodně v tom, že muži, a jako teďka chci říct, že se mužů musím fakt zastat, oni za to chudáci nemůžou. Ten fakt, testosteron je opravdu šílený. Jo? Testosteron je opravdu... To je prostě, tak za prvý, že tak jakoby sexuální apetit, to je prostě jako to se ženete jenom za lovem, jo? Takže fakt za to nemůžou, je to nemůžou testosteron. Nemůžou za to, je to testosteron. Holky, je to testosteron. Druhá věc je, že je to hrozně výkonnostní hormon, jo? Takže vlastně jako oni furt musí něco dělat, furt musí něco dokazovat, furt se za něčím ženou, vlastně je to takový hodně rozháraný. Takový to poměřování jo, si. Jo, přesně tak. Aha. Když to jako ten estrogen je takový, že tak se člověk jako zastaví. A tak jakoby se rozhlíží. No, no. To je prostě hrozně příjemné. Jako já jsem najednou přestala být v konfliktu s tím testosteronem v těle, protože mě opravdu někdy moje nálady nebo nějaký jako i stavy a třeba i ten sexuální apetit mě strašlivě iritoval. Mě to strašně jakoby nebylo přirozený. Vlastně jako strašně mě to vadilo. A teďka jsem taková jako vyklidněná, všechno jakoby tak přichází samo, já se rozhlížím, najednou mám jako, já se třeba vůbec nevstekám, vůbec nemám žádný jako návaly, jako nějaký agresivity. Mm-hmm. Tohle všechno jako ten hormon strašně způsobuje, je to strašně velký rozdíl. Dojímáš se? Dojímám se, pláču pořád. Jo, samozřejmě. No, takže pořád. To je hormony, teda dobře, holky, tak je to dobrý. Nejsme hysterický, máme hormony. Přesně, ale jako takhle, já samozřejmě musím říct, že co já miluju na ženách a obdivuju a myslím, že každý vlastně jako heterosexuální muž to obdivuje taky je vlastně, že vy jste v těch cyklech, že vlastně to já nikdy mít nebudu. Já jako nebudu nikdy mít ty cykly, nebudu mít nikdy ty píky a ty propady, že vlastně něčím ta žena ještě absolvuje tohle, že jako chlap zase jako chlap je stabilní v tomhle, jo? Chlap vůbec jakoby nemá tyhle výkyvy, ale žena prostě jede ty cykly a víš, ale třeba ono takový PMS-ko, nevím, jestli už říkali kámošky, premenstruační syndrom je tak odporný 3-4 dny, že to si fakt jako každá právě ráda odpustí. Jo. Takže právě to je třeba tohle proto výhoda. Proto bych se nechtěla srovnávat s ženama, protože já tyhle ty zkušenosti jakoby mít nikdy nebudu. A je to, že proto já jsem vlastně jako, já se tak považuji, že jsem vlastně jako muž i žena, protože já jsem vlastně jako biologicky se narodila s nějakým mozkem a s nějakým tělem a vlastně je to jako ten konflikt a je to vlastně v oboje biologie. Ale já nikdy nebudu mít tyhle ty zkušenosti. Takže jako bych hrozně nechtěla urážet žádný ženy, abych jim říkala, jako já jsem teďka žena stejně jako vy, jako jo, to bych fakt nechtěla, protože si myslím, že jako ženám patří veliký respekt. My bychom to nebrali jako urážku, teď si dovolím mluvit za nás. Počkej, co pleť? Pleť jako se, jako takhle, já jsem měla vždycky dobrou pleť, já jsem jako se o to vždycky strašně starala, já jako tohle je takový můj fetiš, trošku krémy, ale je pravda, že jako jak jsem začala brát ty hormony, tak to se strašně vyhladí všechno. Přestanou ty chlupy, já jsem úplně taková jako úplně jemňoučká. Jo, jako počkej, to je jenom hormonální, to není... Jo. Žádný laser nebo ta? Ne. Já se ty ruce třeba tak jako voholím jednou za měsíc trošku, aby jako tam nebyly nějaký pidi chloupky, ale jako já jsem úplně jako lisa, jo. A začala mi třeba růst vlasy, jako já jsem byla v podstatě plešata. Jako totálně. Takže jakoby něčím, jo, samozřejmě prsa, že jo. Jako mě narostly prostě prsa, jako mám takový jako 14, jo. A změnila se třeba i citlivost? Změnila se mi úplně jako třeba, já úplně jako jinak vnímám sex.
Jo, že vlastně já teďka, jako teďka najednou to, co mě jakoby vzrušuje, nebo co vlastně, co ten muž se mnou v té posteli dělá, no. Je vlastně jako pro mě mnohem víc určující. Dřív jsem jakoby se tak jako dokázala si to udělat všechno k sama, protože jsem prostě byla ten chlap s tím testosteronem, jo, rozumíš, jo? Takže zase za to nemůžu. Já teďka potřebuju toho chlapa k tomu, aby se jako, aby, jo, no. A vlastně jsem ráda, že teďka jako nemusím furt jako někde lovit, jako čumět na nějaký porno furt, jako všichni to dělají, že všichni chlapi jsou úplně posedlí a jakoby já to chápu, prostě ten testosteron je fakt prevítný. Teďka jenom přemýšlím a teď, protože přece jenom jako jsme skoro stejně staré a jako míříme k té menopauze. Mm-hmm. Co jako, s tím budeme dělat? Jako, tak ty máš svoje hormony v těle. Já mít nebudu, protože prostě já toto nemůžu absolvovat, já prostě nemám ty orgány v těle. Ale já zavítne víc, já budu ty hormony brát celoživotně. Jo? Takže vlastně jak já budu furt neustále doplňovat tu hladinu, takže vlastně... A kdyby si přestala brát, co se stane? Tak se jakoby, tak se začnou vracet, začnou se vracet ty věci, jako, no, jo? Určitě, no, no. Aha, jakoby, když nebude třeba operace. Už mím, jo, třeba už mím, že samozřejmě některé změny jsou nevratné, jako třeba prsa se mi nezmenší, jo, nebo jakoby, jo, jo, ale, jo, jo. Ale jako zase mi třeba začnou růst trošku chloupky, něco, jo, prostě zase, že ono se mění i struktura třeba obličeje, jo, a teďka, jako když se podívám na své fotky, mm-hmm. jenom před rokem taky to rozdíl, jo, je, no. A jako třeba mě se strašně změnilo tělo, já jsem teďka jakoby hrozně měkká, jakože, jako muž, že jo, jsem byla šlachovitá, mm-hmm. prostě tvrdá, mm-hmm. ženský tělo je měkoučký, prostě jemňoučký, jo, prostě. Třeba máme celulitidu. Hele, tak to ještě nemám, ale jakoby myslím si, že se to může stát, že to prostě vyleze. Jako, bylo by to spravedlivý. Ať to řeknu takhle. Já si myslím, že každý normální muž jako vnímá celulitidu, jako že to je prostě jako věc, která prostě patří k ženě. A je to v pořádku. Tak jako. Kašlem na ty drahý krémy. Prostě, jako. Hele, ale já jsem strašně ráda, že jsem slyšela tenhle ten právě, tenhle ten druhý pohled, protože já si myslím, že my těm chlapům prostě málo rozumíme a možná teda je spoustu věcí, které dělá ten testosteron a absolutně. Oni za to nemůžou. Ne, teda. Nemůžou vůbec. Dobře, tak to je jako otroci testosteronu. Takže jedině jim přidáváte estrogen nějaký, jo? Ne, to prostě nechat být. Jako já zase musím na druhou stranu říct, že mi se tyhle ty věci na chlapek vlastně líbí. Že vlastně oni jako člověk si musí říct, jako tohle je jako chlap, no, takhle prostě funguje chlap a zase žena funguje jinak. A jako myslím si, že prostě je právě krásný, když ty pohlaví, když jsou teda takhle vyvážený a vlastně jako přitahují se navzájem, takže že vlastně, jako že se jim vlastně na nich líbí ty odlišnosti, jo, že to je vlastně jakoby sexy, no. Ty nemusíš řešit děti, nicméně třeba do budoucna ještě... Jako děti to mě velmi mrzí, no jako třeba musím říct, že to je další z jako aspektů, já jsem vždycky říkala, to jsem říkala i jako gay, že bych vlastně chtěla děti porodit, jo, to byla taková moje, já jsem jako vždycky chtěla rodit děti. Jsi chtěla, no jasně. A to je taky další věc v tom mozku, no, no, no. A to bohužel se nestane a já jsem jako nějak asi v situaci, že už si myslím, že ani jako nějaká adopce nebo tohle, že už se to asi nestane. Taky konec konců, že jo, pro tak trans... furt jsou tady lékaře, promiň, že tě přerušuju, takže jako DIVF třeba v tuhle chvíli furt ještě bys mohl... Já už v podstatě nemůžu teďka vyprodukovat dítě, protože já jsem už jakoby tak daleko s tím estrogenem a aha. nemám ten testosteron, že vlastně aha. v podstatě já nemám sperma, no, to neexistuje. Aha, to jsem nevěděl. No, prosím tě, tak... Jsme moc detailní tady, není to moc? Že to zvládneme. Pojďme k divadlu, protože ano. To je něco, co tě definuje hodně. Velmi úspěšná režisérka, ale úspěšná, teďka to je takový vlastně málo slovo. Ty máš za sebou inscenace, které nejenže jsou uznávaný jak divácky, tak kritikou. Máš za sebou teda šéfování Národního divadla, nevím, kam jít dál, co bys teďka asi tak mohla šéfovat. Ale vlastně kam teď míříš? Jako já teďka, jak jsem říkala, to je takový nezdolatelný proud, že já teďka jako nemířím nikam. Já jsem se dokonce teďka naordinovala 6měsíční volno úplně. Mám nějaký sice malý melouchy, ale jako jinak vlastně nepřipravuju nebo neaktivně nerežíruju žádnou inscenaci. Já teďka chci odpočívat, chci hodně poznávat sebe sama, protože jsem to prostě 43 let zanedbávala. A jako chci trošku cestovat samozřejmě. Ale divadlu samozřejmě bych nerada opouštěla. Tam je jenom problém v tom, že já jsem teďka jako vystřelila
jako takový ohňostroj na všechny strany, jako nejenom tou tranzicí, ale i tím odchodem z Národního, který byl trošičku, bych řekla, mediálně hodně takový jako rozbuškovej. To se nedí v Národní tak divadlo. Tak v podstatě já jsem se teďka jakoby dostala trošku na černou listinu a vlastně zároveň jako jsem si říkala, že bych ráda si odpočinula od těch velkoprojektů a dělala věci, které jsou víc hlubší, víc jako underground a zároveň, že jo, z mojí zkušeností je úplně jasný a nabízí se, že budu dělat spíš jako věci, které se nějak týkají jako genderu, sexuality, nějakého potlačování, v nějakém coming outu, který je furt těžký pro spoustu lidí. A tohle je něco, co teďka jako mě nějakým způsobem jakoby směřuje. A já zároveň třeba jsem ráda, že můžu teďka budu režívat jako za ten půl rok, budu režívat věc ve Slovenském národném, kde byla ta střelba, že jo, nedávno ve Slovensku v teplárni. A vlastně já jsem ráda, že tam můžu přijít a dělat queer téma jako trans režisérka. Dávaj si pozor na ulici. Budu si dávat pozor na ulici, vím, že to bude asi náročný, ale jako vlastně jsem ráda, že já můžu takhle jako přemosťovat tou svojí prací, že nedělám takový nějaký Shakespeare furt dokola, ale že prostě můžu opravdu dělat témata, které jsou jakoby důležitý pro nějaký odevírání očí té společnosti. Jsi jiná režisérka, než jsi byl režisér. Je to tam znát? Jako já jsem si myslela, že budu taková jako vlídnější, milejší, víc v pohodě. Nejde to, ale nejde. Jako tam nějak v této sféře to nějak nejde. Člověk musí být tvrdej stejně, protože ono ta režie opravdu je něčím trošku mužský povolání. Jako já to takovou jako nějakou ladností a úsměvem moc jako nezachráním. Já prostě potřebuji, aby to fungovalo. Takže tam jsem se až překvapila, že jsem ještě nějaký občas, nějaký záchvatík jsem schopna jako ze sebe vyplodit. Danielo, já poslední věc. Já bych chtěla, kdyby si mohla našim divačkám, protože je možný, že teď se na nás kouká někdo, kdo má doma dítě, syna nebo dceru, kteří se v tuhle chvíli hledají. Co bys jim vzkázala? Jak se chovat ke svému potomkovi, který tohle hledá? Jako chce to určitě velkou dávku trpělivosti a síly a já bych určitě jako nepodceňovala nějaký signály, ale zase bych jako třeba v rámci toho, že někdo je teenager, to úplně nepřeceňovala. Myslím si, že je určitě dobrý navštívit odborníky, to znamená sexologa u nás v našem případě a já si myslím, že ta dlouhodobost vždycky ukáže to ovoce, jestli to tak opravdu je nebo není. Jako, já jsem přesvědčená, že jsou děti nebo i jako teenageři, kteří opravdu to vědí, kteří zatím jdou. Jsou ale opravdu i ti, kteří si to třeba v průběhu rozmyslí. A teďka, jakoby, co je lepší chránit, jo? Jako tuhle skupinu nebo tuhle skupinu. Asi je nejlepší si říct, do těch 18 nedělejte žádný divočiny, ale jakoby bedlivě to pozorujte a prostě s láskou to nějak jako korigujte, spravujte a jako běžte k tomu odborníkovi. Já jsem, že odborník vždycky jako už má takové zkušenosti, že jako trošku pozná, co je jenom taková póza a co je opravdu realita. Ale nejdůležitější láska. Takže mít rád svoje dítě a jako nehledat v tom žádný chyby, viny, ale prostě chtít, aby to dítě bylo šťastný, protože i moje maminka musí teďka říct, že jsem mnohem šťastnější bytost, mnohem otevřenější bytost a že jako mnohem víc teďka žiju život, který je naplněný. A to je důležitý. Velmi ctí. Daniela Špina. Děkuju.